Dneska to tady bude hodně napínavý. 3 družstva, 3 pomyslné stolečky a samozřejmě 5 soutěžních kol. První, koho budeme volat, to je Biskupské gymnázium Krupka. Kde je máme? Musíte jim přivítat velkým potleskem. Kde máme soutěžící? Pojďte k nám. A tady teď už bychom mohli možná zasnout. Pořád jim tleskejte, to vůbec není jednoduchý tady dneska. Šup, šup. Teda nechci to vyloženě tvrdit, ale poslední družstvo tady má největší obec svých fandů. Je to tak? Dům dětí a mládeže Duchcov, Veronika Chalupová. Dobré dopoledne. Za kontaktní centrum White Light Teplice Otokovanda. Za policii České republiky praporčík Jan Paš. To je divný. To je strašně divný. No to mi nemusíte říkat, že ho znáte. Já teď jenom hledám cestu. Proč se jako znáte? Že oni vás uplácí, abyste je nepokutoval. A to ještě zjistíme během toho dnešního dopoledne. Je krásnej. Proboha, ukažte jim prsínek, jak mají holky klid. A pak tu máme za městskou policii pana Milana Mazoura. Holky, další chlapanic, jo. Policie České republiky zatím vede. Za střední průmyslovou školu Duchcov je tu magistr Bohdan Bušek. Máme tu také 2 vzácné hosty, které doufám přivítáte potleskem. Prvním je místo starosta města Duchcova, magistr Zbyněk Šimbera. A mezi námi je taky starosta města Duchcova, pan Petr Kňourek. Dobré dopoledne. Původu, nebo jsou to různé formy amfetamínu, z mléka, anebo různé formy destilátů. Čas nám běží. Čas nám stále běží. Minuta je dlouhá doba. Nakonec to poznáte sami, až budeme třeba u prezentace a naši soutěžící budou mluvit 2 minuty, jak to pro ně bude těžký. Stop. Takže připravte si vaše, pokud možno správné odpovědi. Zvedáme teď. B. Všechna 3 družstva. Tak poprosíme správnou odpověď. A správnou odpověď je opravdu Bčko. Super. Jdeme na 3. družstvo. Budete se změnit polu. Jsme ve druhém kole. Diváky poprosím, aby prezentace do jasných podniků a naše soutěžící nerušili, protože každé se menší učení z publika je pro toho, kdo prezentuje velmi nestínné, zvláště když na to není zvyklý. Už nemusím se bát, pojďme si zalétat, jsem si dál svůj sníh a hlavně nespadni, vyleď až do nebe, pohlédni za sebe, já jdu hned za tebou, s výbornou náladou, je to tak nádherné. Družstvo modrých v křížovce získalo 6 bodů. To chce potlesk, ano, ano.
Černí 7 bodů. Mají nejvíc fanoušků. A žlutí 7 bodů. Výborně. Tak, tady vidíte zatím průběžné výsledky. Na přípravu této scénky budete mít 3 minuty a na sehrání oné samotné scénky také 3 minuty. Prosíme družstvo černých, aby si vybralo svoje číslo. 1. Téma číslo 1 zní takto. Prodávání cigaret mladistvým. To je pro vás. Ty samý špatný zprávy, no jako vždycky, no. Já si pro cigany. Tak jo, ale trafika, dobrý. Ne, tak krátký státky si vemu. Občanky máte? Ale tak, jo, dej to. Tak dělej. Buď ticho, prosím tě. No tak co bude? 15 není, 18 není, smůla. Ale tak pochopte, jestli potřebujeme zakouřit, ne? Zakouřit, takhle mládež, ty, já jsem se ještě znala barvínkama vašem věku, člověče. Ale tak fakt musíte nám to prodat. Stojí 50 korun státky, my vám dáme 60. Dejte si desku, si dejte do kapsy a dejte jako... 10 korunů, za to si nekoupím ani lízátko v dnešní době. Tak 20, dej 70, ale to už stačí. Kluci, jestli já z vás budu mít průšty. Nedáme jim to. Ale... Nedáme. Dej sem ti 70 korun a běž. Díky. A už vás to nechci vidět. Mlč ty. Tak hrůza s tebou, a s tebou už nikdy nebudu pracovat. Tak běž domů. Tak, Co je kluci, co to máte v té ruce? Kolik vám je občanku? Jak normálka. Občanku. Jste vzali. Já jsem vás viděla v té trafice. Počkejte tady na mě. V 5. kole získalo modré družstvo 13 bodů. Družstvo žlutých. Abych napnul. 8 bodů. 8 bodů. A poslední družstvo? A co to bojím? Úplně. No. Černé družstvo 10 bodů. A teď už myslím, že je to úplně jasné. Velký potlesk pro našeho technika. Velký potlesk pro Pavla. A velký potlesk pro Simču Zaspalovou. Velký potlesk pro Vlastníka. Zítra státní svátek a někdy ahoj.